Výročí 110 let od otevření školní budovy si připomínali na ulici Tyršova ve Frenštátě pod Radhoštěm. Oslavami ožila celá škola. Na chodbě zpíval dívčí sbor Švitorky. V budově byla od roku 1905 Tkalcovská škola. Po Tkalcovské škole se v roce 1921 tady nastěhovala obecná a měšťanská dívčí škola, protože v té době byly ústavy rozděleny na školy chlapecké a dívčí. Poté s nástupem druhé světové války se tady přestěhovalo státní reálné gymnázium z Nového Jičína. Základní škola je tady od roku 1969. Také současní žáci se podíleli na slavnostním dni otevřených dveří. Do učebny přírodopisu přinesl žák 7. třídy jeden z exponátů dokonce z domu. To je pakobylka a ona žije v pralese, kde se dorůstá větších rozměrů. Tady u nás se jí nedaří, protože nepřežila by zimu. V další ze tříd připomněli výuku cizích jazyků. K prohlédnutí tady byly časopisy psané ruskou azbukou a nachystány zahraniční sladkosti. Máme připravený takzvaný ruský bufet, kde nabídneme ruské speciality, sladkosti, ruskou chalvu, ruský kvas a taky to, co si žáci sami připravili. A vzpomínalo se i na minulost. Vystaveny byly historické fotografie a členové divadelního kroužku připomněli Alfreda Parmu, který postavil budovu školy. 51 let postavil školu v Tyršově ulici. Program na celé odpoledne byl připraven i v nedávno opravené tělocvičně. Gymnastiku předvedli chlapci z druhého stupně. Pak nastoupili na parket děti z družiny. To jsou holčičky z první, z druhé, čtvrté třídy a které chodí navštěvují odpolední družinu. To znamená, nacvičovali jste v družině ten tanec? Ano, v odpoledních hodinách v družině. Oslavit výročí školy tancem se rozhodli i žákyně 8. třídy. Na vystoupení se připravovali od září. Dneska předvedeme tanec, který jsme trénovali 2 měsíce a doufám, že se vám to bude líbit. Základní škola Tyršova má v současné době 697 žáků ve 28 třídách. Z toho je 16 tříd na prvním a 12 na druhém stupni.